Roman Nebaví a Igor Jelena si svůj čtvrtfinálový zápas v Liberci doslova vyčekali. Pánové, neklesali jste už tak trochu na mysli, když jste celé odpoledne sledovali, jak pořád jenom prší a stále nepřestává? Jo, tak určitě, no, ale dnešek byl takový hrozný den. Vlastně celou pršelo, čekalo se, pak jsme se už spíš rád nepůjdem. Vlastně jsme ji všichni čtyři nechtěli dát potom do supervisor, že musíme, takže to takový divný zápas pršelo, že vlastně začátek byl špatný, takový jsme byli rozespalí ve zrachce, pak jsme to naště nějak otočili, konec jsme odehráli docela dobře, ale takový divný zápas. No. Tak ono to bylo dneska mentálně hlavně těžké, lebo jsme celý den čakali, celý den jsme byli na kurtoch a prostě nevěděli jsme, či se bude hrát, či budeme hrát zápas, lebo v podstatě celý den pršalo a púšťali zápasy, takže bylo to také psychické, že nevíme, či se máme rozcvičovat, nevíme, či máme se najesť. A hlavně ten prvý set jsme byli, myslím si, že jasně lepší, mali jsme tam asi 4 zhody na ich servis, které jsme prehrali, mali jsme tam breakbally. A prvý set jsme prehrali, čo by sme mali jasne vyhrať a potom sa to začalo otáčať. Našťastie druhom set sme mali 0-2, ale sme to otočili, ale nakoniec sme to zvládli nejako, no psychicky hlavne. Včera ste si libovali, že to mělo docela dobrou úroveň. Jaké to bolo dneska? Tak dneska tým, jak sme celý deň čakali, bola zima, bolo chladnejšie, pršalo. Mokré kurty, bol to úplne iný zápas. Hlavne mali sme jasne sme mali na nich, boli sme jasne lepší a skoro ten zápas sme prehrali, takže bolo to také, že bojovali sme hlavne sami so sebou, aby sme sa nejako nakopli a máme to hlavu, aby sme išli, lebo myslím si, že hráči sme o dosť lepší ako oni. Přestože dneska bylo psí počasí, tak zůstala spousta lidí a dotlačuje vás k tomu vítězství i oni? Jo, tak určitě je lepší, než tam někdo pozvuzuje tady a fandí, vlastně jak jsem tady rád, těch 6 let, tak tady zůstali a fandili. Myslím, že i to bude lepší, tady to taky určitě pomohlo, je to lepší, než rád, aby tady nikdo nebyl. Tak to bychom možná ani neotočil, no, byl to fakt takový divný zápas, jak jste říkal vlastně včera jsem se cítil výborně, dneska jsem se cítil asi tisíckrát hůř. Ten první set byl vlastně můj, že jsem hrál blbě, pak naštěstí jsem vlastně zahrál dobře ten super tiebreak, že jsme vlastně to otočili a to jsme měli jasně vyhrát tenhle zápas. Pánové, díky. Díky.